Obyvatelé obce Třebětice, které leží nedaleko Dačic, mají nově zrekonstruovanou prostoru v objektu obecního úřadu. Nejenže místnost bude sloužit ke cvičení, ale při špatném počasí je to jediná místnost v obci, kde se lidé mohou sejít. Budova bývalé základní školy v obci Třebětice postupně prochází celkovou rekonstrukcí. V přízemí objektu je obecní úřad se zasedací místností. V objektu dále zůstaly obci k dispozici dvě prázdné třídy. Z jedné jsme udělali knihovnu a druhou jsme teď připravili na cvičení. Cvičení pro děti, pro ženy předpokládáme. Udělali jsme novou podlahu, nový osvětlení, zateplení, nový okna, takže teď je to připravený jenom začít cvičit. V místnosti jsou kompletně udělány nové omítky. Strop byl snížen a zateplen. Nechybí ani speciální podlaha, která při cvičení nezatěžuje klouby. V přízemí jsme udělali sociální zařízení právě proto, aby bylo všechno bezbariérové, protože my chceme skutečně docílit celou obec bezbariérovou. Obec nezapomněla ani na šatny anebo sprchy pro cvičící. V další etapě rekonstrukce se budou ještě opravovat chodby a podlahy. Celá stavba stála 1 440 000. Dělali jsme to přes místní akční skupinu Jemnicko, která nám vlastně přispěje zhruba 1 100 000. Obec tak ze svého rozpočtu na rekonstrukci připlatí zhruba 300 tisíc. Opravenou místnost rozhodně uvítají jak dospělí, tak i děti. Protože v zimním a nebo nepříznivém počasí je to jediná prostora v obci, kde se mohou scházet. Pro R1 Vysočina Blanka Horčičková, Třebětice. Táží končí také pondělní minuty regionu. Nezapomeňte, že zítra jsme tu opět pro vás. Na viděnou. Je ten správný čas plánovat vaši dovolenou. Cestovní kancelář Compass Tour doporučuje italské středisko Caorle. Místo, které slibuje krásné pláže a procházky v nádherném historickém centru. Compass Tour zajistí ubytování v hotelu i apartmánech ve všech cenových kategoriích dle vašeho přání. Compass Tour, záruka spokojené dovolené.